V pátek 19. června se uskutečnil vůbec poslední trénink ročníku 2004 pod hlavičkou SK Junior Teplice. Chlapci se nejdříve seznámili se svými novými trenéry, kteří je v příštím roce povedou, a pak už se vrhli na vskutku netradiční hru, která zažívá opravdový boom – bubble football. Tréninku obdržel každý hráč od trenérů pamětní brožuru a diagram individuálních dovedností. A ani hráči nezapomněli na své trenéry. Na úplném konci se nechali všichni spolu zvětšnit.